Dobrý den, jsem tady za Ajurvédskou univerzitu Praha a jmenuji se Marci Rajput. Budu vás provázet tímto malým příspěvkem, který se jmenuje Ke kořenům Ajurvédy. Nejprve řekne Santoš Rajput o třech směrech působení Ajurvédské univerzity. Pak uslyšíte shrnutí Alenky Váňové. Dále Luky Tomek objasní základní pojmy Ajurvédy. A pak už budou studenti vzpomínat na Govindžího, na studium a zazní i příspěvek o spokojeném životě, o Ajurfarmě Gyány a o akcích, které se budou konat. Jmenuji se Santoš Rajput a teď bych vám rád řekl takové tři základní věci. Řekl bych vám nejprve to, na co se mě lidi často ptají, protože studuju medicínu a zároveň i ajurvédskou školu, tak se mě často ptají na to, jaké jsou rozdíly a naopak, co je podobného v medicíně a v ajurvédě. Potom bych vám rád řekl o budoucnosti a o tom, co tady na naší škole lze studovat a kam to bude dále směřovat. A poslední řadě bych vám rád řekl o ACE, což je Ayurvedic Consortium of Europe, kde jsou zapojené evropské univerzity, které vyučují ajurvédu. Takže začneme s tím, co je ajurvéda a medicína, jak to funguje společně, jak by se to dalo do budoucna spojit. To budou jako svoji takovou životní misi do budoucna, jak by se to dalo propojit. Medicína tam má hodně napřed v chirurgických oborech. Když to tak řeknu, Šušruta už před několika staletími operoval na lebce, to mě velice zajímalo a to dopracoval až tak do takové preciznosti i s tak malým technologickým zázemím, jako měl v té době. S tím technologickým zázemím se to hodně posunulo. Moderní medicína teď ty techniky, znalosti, mikroskopie, elektrokauterizace a všechny tyhle ty technicky vymožené věci, které Šušrut ještě neměl v této době používá. Takže musím říct, že chirurgie šla hodně dopředu od té doby. Takže co se týče chirurgické léčby, tak ta moderní, ta západní medicína je hodně napřed. Tam jediné, co se týče terapie hemeroidů, tak tam se mi ještě trošičku víc líbil přístup Šušruty, který měl. To si když tak můžete dočíst v jeho knížkách všechno tohle. To je dost zajímavá četba teďkon pro mě. Co se týče nechirurgických oborů, takže interní medicína, chronické onemocnění, které lidi postihují, tak tam vidím trošičku nedostatek v té moderní medicíně, protože nemocnice jsou plné pacientů, jsou plné čekárny a doktoři často nemají dostatek času na to, aby toho pacienta mohli plně vyšetřit. Zároveň, co se týče znalostí, tak tyto nemoci, co jsou chronické, kterým dochází několik let špatné životosprávy, tak ty ajurvéda naopak úplně nádherně umí preventovat. Kor, když to člověk umí na sobě vycítit trošičku dřív. Kde by podle mě mohla ajurvéda do budoucna hodně prospět i moderní medicíně, když by došlo k symbioze, tak to je právě toto, že ajurvéda má pravidla na život, má různé principy, jak k životu přistupovat, ať už myšlenkově, emocionálně, nebo gyánem, v podstatě to, že to člověk dokáže rozpoznat sám a sám procítit pořádně. Tímto způsobem by se dalo hodně ovlivnit a dokonce předejít mnoho z těchto onemocnění. Myslím si, že tohleto v budoucnu je vysoce pravděpodobné, protože v nynější době je vysokým trendem, že se lidi začínají zajímat o psychologii, začínají se zajímat o to, co jsem já, o to, co znamená moje myšlení, o to, jak vlastně funguje lidská mysl. A hodně lidí začíná praktikovat pomalu psychohygienu, čtou Junga, začínají chodit třeba i na psychoterapie, takže myslím si, že tímhle způsobem to jde dobře, dobrým směrem. A stejně tak i co se týče pochopení lékařů, tak tykon jsem byl zrovna na stáži na gastroenterologii a tam mi právě říkali doktoři, že často už dokážou vycítit, s čím ten pacient přichází, už jenom podle toho, jak vypadá, jak mluví a jaké má myšlení, jaký má přístup v podstatě k životu, k rodině, k práci. A pomalinku přecházejí na to, že většinu těchto onemocnění, jako je celiakie, jako jsou autoimunitní onemocnění gastrointestinálního traktu, třeba ulcerózní kolitida a tak dále, takže tyto onemoci nemají jádro ve střevě, ale mají jádro někde výše, většinou právě v tom, jak se člověk chová, jak přemýšlí. Takže myslím si, že
tato symbióza v budoucnu může hezky proběhnou, zejména na poli psychosomatiky, což je obor teď v České republice ještě teprve v plenkách a myslím si, že to má veliký potenciál. Co se týče druhé věci, budoucnost univerzity, tak vše pojede dále ve starých kolejích, hlavně díky tomu, že Govindží nám tady zasel už solidní kořeny, 20 let, více jak 20 let praxe. Na škole máme spousty spisů, spousty záznamů, ze kterých můžeme čerpat a tímto směrem to pojede i dále. Zároveň bychom rádi trošičku rozjeli vědeckou aktivitu tady u nás na univerzitě, kde bychom právě tyhle ty různý příklady onemocnění mohli trošičku více zkoumat a udělat nějaké oficiální výzkumy, které bychom potom mohli předložit širší veřejnosti, která se na nás může občas koukat trošku skepticky, a tímto bychom mohli i trošičku se prosadit v poli moderní medicíny a moderních věd. Co se týče ACE, což je Ayurvedic Consortium of Europe, tak to jsou tři ayurvédské univerzity v Evropě a to je univerzita v Anglii, ve Francii a potom Ayurvédská univerzita Praha, kde spolupracujeme, chodíme vzájemně navštěvovat vlastní festivaly a právě na těchto výzkumných projektech bychom dále rádi společně spolupracovali. Samozřejmě budeme rádi, když se zapojíte i vy ostatní, kteří se o to zajímáte, kteří máte třeba vlastní školy, tak vás rádi přijmeme mezi sebe a rádi s vámi budeme i nadále spolupracovat. Jmenuji se Alena Váňová a pana učitele Govindžího jsem poznala před 5 lety. To, že jsem mohla pomáhat při vydávání spisů, považuji za velkou čest. Řekla bych, že jsme požehnaná země, protože právě tady v České kotlině se jednoho dne zjevil mladík jménem Govind. Obyčejný, neobyčejný mladík z Indie. Tady si našel svoji ženu a založil rodinu. A je to možné vnímat tak, že podhoubí tady už klíčila nějaká touha po poznání nepoznaného. A tak se stalo, že Govindží založil Ayurvédskou univerzitu a začal učit studenty. Tím do naší země přinesl hlubokou moudrost dávných předků, která se dochovala ústním předáváním a byla díky Bohu zapsána do spisů indickými mudrci. A Govindží ty spisy překládal do češtiny a obohatil je i vlastním komentářem, aby ty texty přiblížil studentům. Jsou to například Bhagavad Gita, Sankhya, Sushrut Samhita, Ashtanga Hridayam, Charaka Samhita. A z těchto spisů my nyní můžeme čerpat. Govindží přednášel na Ayurvédské univerzitě vlastně celých 22 let. Přinášel další a další moudra a informace, které byly nadšenými studenty zapisovány. A tak bylo vydáno množství knih na téma základy jógy, cvičení pro trenéry jógy, anatomie, fyziologie, psychologie, ayurvéda a žena, psychospiritualita a další. Krátce vyučoval sanskrt, ale to je obrovské téma, které tady čeká na další lidi. Dá se tam napojit na vesmírnou moudrost. Je to obrovská záležitost. Govindží byl velice tvůrčí člověk a byl velice pracovitý. Stále otvíral a prohluboval nová témata. A co tu zanechal, je opravdové bohatství, které bude sloužit jako učebnice pro další zájemce o studium ayurvédy. Toto učení je tisíce let staré, ale vlastně nejedná se o nic neživého a právě jeho pochopením ho můžeme aplikovat i na naše poměry, na naše životní podmínky. Govindží přednášel česky a témata přibližoval různými příběhy. Byl velice vtipný, byl to opravdu mistr příběhů. Zároveň přednášel s takovou syrovostí, někdy to bylo až docela drsné, ale mělo to velkou sílu. Zajímavý byl jeho postoj k češtině, on si vytvářel občas vlastní svoje české výrazy, nové výrazy a pro nás, pro studenty přinesl nové pochopení českých slov, protože my používáme často slova bez rozmyslu a neuváženě. Govindží učil studenty, jak myslet, jak mluvit, jak konat. A tak je učil, jak nemyslet, jak nemluvit a jak nekonat. Učil nás, kdo jsme, učil nás, jak se zbavit problémů, jak se zbavit trápení a nemocí. Govindží jako osobnost je velký učitel. Vytvořil pro naši zem i v evropském měřítku silný základ pro ty, kteří hledají poznání, pochopení existence a samozřejmě také zdraví. Často říkal svým studentům, mně nevěřte ani slovo, to, co ode mě slyšíte, musíte vy sami praktikovat.
udělat svoji vlastní zkušenost. Teprve potom to bude vaše pravda, kterou vám nikdo nevezme. Je možné říct, že každý se s ajurvédou nepotká, protože ajurvéda vede člověka k jinému způsobu uvažování, než jsme my zvyklí. Všechny ty naučené vzorce a staré myšlení je třeba odhodit. A když v sobě najdeme pokoru, důvěru v existenci, přijetí toho, co je, pak začne přicházet to pochopení a poznání. A vznikne prostor pro jiné vnímání světa i života. Přijde vděčnost, vnitřní svoboda a díky tomu i zdraví. Govindji je nejlepší učitel mého života, protože jsem pochopila konečně, kdo jsem, jaká je moje podstata a jak se orientovat v životě. Děkuji, Govindji. Govindji mu byl za činnost v oboru ajurvédy a jogy předán v roce 2003 titul Ajurvédačária a později titul Diamant ajurvédy. Na univerzitě je tým lektorů, kterým Govindji předal certifikát učitel ajurvédy a získali titul Ačária. Teď bude mít slovo Ačária Luky Lakšmanji a objasní základní pojmy ajurvédy. Dobrý den, zdravím celou ajurvédskou rodinu, vás, milovníky ajurvédy. Moje jméno je Lukáš Tomek, jsem lektor a zároveň student Ajurvédské univerzity Praha a mým úkolem je nyní představit vám takový souhrn filozofie. Filozofie, která nám byla objasněna díky našemu učiteli Govindjimu, Govindovi Rajputovi, který pocházel přímo ze systému kmenové ajurvédy, tedy narodil se v rodině ajurvédského lékaře. A díky tomu, že Govindji přinesl ajurvédu do Evropy, naučil se česky, všechno, co nám přednášel a vysvětloval ohledně spisů, tak bylo pochopitelné i pro západního člověka, tedy člověka z kultury, která je diametrálně odlišná, než byly dávné védské doby anebo tradiční indická vesnice, která ještě přežívá i v současné době. A díky tomu jsme měli možnost nahlédnout do této filozofie, nahlédnout do systému, který vlastně kombinuje jogu, ajurvédu a védské, nebojím se říct přímo védantské moudrosti. Je to systém, který není konceptuální. Mohlo by se to zdát jako koncept nebo nějaká hypotéza, ale všichni, co si tyto pilíře této filozofie osvojili, tak každý by mi dal za pravdu, že se jedná o velice praktickou záležitost. Praktický přístup k životu, k okolí, ve kterém žijeme, k vesmíru, ať už tomu člověk řekne jakkoliv, k tomu, z čeho pocházíme. Aby to nebyl nějaký dlouhý, nezáživný úvod, pojďte se rovnou podívat na plakát, který tuto filozofii shrnuje a ty základní pilíře vám v rychlosti představí. Je to takový rulet ajurvédou. Nejenom ajurvédou, ale i jogou. Ono je to jedno s druhým, protože yoga je to poznání, co je toto spojení, že vůbec existuje nějaká existence, nějaký člověk a poznáváme to sami, v sobě, vnitru. Ajurvéda, ta už jde do okolního světa a už se orientuje v těch vlastnostech lidí, živočichů, hmot, vlastně celého vesmíru. Tady vypadá to jako velice složitý plakát, ale věřte tomu, že není to nic, co by člověk neznal. Dalo by se říct, je to jednoduchý filozofický přístup. Hned to uvidíte. Začneme netradičně od spodu, protože my tady máme nějaký vývoj od zvrchu, je to subtilní svět, až do té spodní části plakátu, kde vidíte už hrubohmotné tělo. My to vezmeme, tady ten průlet, od toho, co dobře známe. A to, co dobře známe, je lidské tělo. Úplně na spodku obrazovky vidíte pojem dhátu. Dhátu znamená v ajurvédě tkáně. Ale neznamená to tkáně tak, jako v naší západní medicíně. Dhátu to znamená nést
a nést co? Nést život. Jsou to tedy principy, které ještě stojí za těmi tkáněmi. Dalo by se říct, to je to, z čeho se vyvíjí to hmotné tělo a zároveň i to, co samozřejmě potom můžeme pozorovat. Ajurveda ovšem nevidí tkáně samostatně. Vidí je jako organický živý řetězec. Řetězec, po kterém ten život protéká skrze tu oživlou hmotu. V dhátu jsou ras, rak, mám, smét, ašty, madža a šukra. Na to je potřeba, troufnu si říct, že i několik let studia, ale v rychlosti, aby člověk se orientoval, jak ten řetězec vypadá, tak v podstatě si představte, že do těla přichází nějaká potrava, nějaké látky. Tělo si z nich vytváří takovou šťávu, která potom proniká do těla a v těle se tady tou šťávou vyživují ty tkáně, které už v těle jsou. Je to taková maminka. Tady ta výživa, po tom, co se přeměňuje, po tom, co játra dávají barvu tady té látce a přeměňují ji v další tkáň, vzniká rakta, což je síla. My bychom řekli, že je to krev v naší západní kultuře. Ovšem, není to krev tak, jak ji známe, se všemi jejími složkami, ale je to červená část krve. Pokud dál dochází k přeměně prostřednictvím těch transformačních sil, které v nás jsou, tak dochází k vývoji svaloviny, mám si. Dále ze svaloviny se potom vyvíjí i tuk, což je med. Potom tvrdnutím, procesy, které jsou takové stabilizující, vytvářející pevnost, tak dostáváme kosti, ašty. Kosti se vyplňují se něčím mastným, něčím, co nám dává takovou úplně základní jistotu a pevnost, a to je madža. No a na konci jako esence každého člověka je nějaká jeho zář. Zároveň nějaká semínka, kterými je možnost se například rozmnožovat. A tomu se říká šukra. Šukra je ta poslední tkáň, esence celého tady toho řetězu sedmi tkání. Takže vidíte, už rovnou zajímavé je to tělo, na které koukáme. Jenže potom někdo zvídavý se může zeptat, jak se to tělo stává. Jak je možné, že to tělo se vůbec vytvoří. A zde opět je v Ajurvédě velice krásně rozpracované, jak se to stane, že vznikne tělo. Na to tělo potřebujete 6 prvků, 6 faktorů. Jedním faktorem je faktor psychický, tedy mysl. Samozřejmě další z faktorů je mateřský, další je úplně logický otcovský, takže maminka, tatínek. Potom je podstatný i výživový faktor, který by bylo na pohmotné úrovni všechno v pořádku a bylo dostatek potřebných látek pro to, aby se to od toho zárodku až po miminko začalo vyvíjet. No a potom, takové kouzelné slovo, duše. Psychika, což znamená mysl, duše a ještě ten poslední faktor, toleranční, jsou takové 3 prvky, které se moc neberou v úvahu, tady například v medicíně západní, ale v ajurvédě se na ně velice dbá, zejména při plánování otěhotnění. Toleranční faktor je něco, co vlastně je důsledek dobré psychiky. Pokud je v těle tolerance, láska, něha, přijetí, nemůže to pocházet odjinud než psychiky, z dobře nastavené mysli. Mysli, která je velkorysá. Mysli, která je pokorná. Mysli, která přijímá to, co přichází. A pokud takto maminka i tatínek jsou nastaveni, je 5 faktorů, mezi které vklouzne ten faktor 6. duše. A duše je to, co vypadá pro nás velice abstraktně, ale v Ajurvédě se jedná o balík vlastností. Je to takový balíček, který má schovaných spoustu různých semínek, ze kterých bude vykvétat ten život s tou svou originalitou, s tou svou individualitou. Není to tak, že by začínala nějaká nepopsaná tabule, nepopsaný papír, ale už tam přichází vlastnosti od někud z minula nebo od někud z vesmíru. Kšatbhava, 6 faktorů pro projevení života. Zase člověk se zeptá, co jsou ty agenti, kteří stojí za tím životem, kteří pohání potom ten život k tomu růstu. A jsme u tridoš.
Tridoš je to, co je nejčastěji citované v ajurvédské literatuře, která vychází tady v Evropě nebo v Americe. Vád Pitkav. Vád Pitkav se různě popisují v publikacích, že jedinec vátový je takový a pitový je makový a kafový je zase jiný. Ale my v ajurvédě neřešíme vád Pitkav, že bychom takhle nad tím mávli rukou, ale můžeme se v nich pitvat. Můžeme se v nich pitvat tak, že zjišťujeme, z čeho jsou složené. A potom se dostáváme k Mahabhutu. Každý prvek tridoši, vát, pit i kaf, jsou z něčeho namíchané. A jsou namíchané z pěti Mahabhut. Například takový vát je namíchaný z éteru a vzduchu. A potom, když člověk je ještě dál a víc zvídavý, tak tady už na obrazovce vidíte, že éter je složený z dalšího balíčku vlastností a souvisí s určitými smysly, smyslovými centry. Stejně tak je to se vzduchem. Stejně tak je to s ohněm, který je dominantním prvkem, pit. Stejně tak je to s vodou, zemí. Vidíte, tridoš není nic jednoduchého. Tridoš jsou namíchané balíčky Mahabhutu a Mahabhuty jsou balíky dalších vlastností. Vlastností, kterým se říká dravya guny. Vidíte je tady na plakátu vpravo nahoře. To je to, co poskytuje hmotný svět. To, co poskytuje tento vesmír. Mělo by se říct taková periodická tabulka prvků. Ale velice prakticky a poměrně snadno na pochopení, když to člověk procítí. Nad názvem Mahabhutu potom, když postupujete nahoru, tady už jsme hodně v subtilní úrovni. Nad Mahabhuty jsou další agenti, který tahají za provázky, za ty nitky těch loutek pod nimi. Sattva, Rajas a Tamas. To jsou tři základní vlastnosti vesmíru a nejedná se o nic jiného, než o tři fáze procesu. Protože všechno projevení je jeden velký proces. A tedy má svoji sattvu, sattva, což znamená vznik, rajas, což znamená aktivitu, dominanci, a tamas, což je zánik. Tyto tři vlastnosti jsou něco, co je protchnuté každou existencí, která tady je přítomna v tomto vesmíru. Když jdeme ještě víc do subtilního světa směrem nahoru nad sattvou, rajas, tamas, vidíme tanmátru. Tanmátra je něco jako architektonický plán. Je to už narýsovaný celý ten dům ještě předtím, než ho někdo postavil. Už se ví, kde jsou koupelny, chodby, předsíň, obývák, kuchyně, koupelna. Všechno, co si představíte v domě, včetně rozvodu elektriky, rozvodu vody, odpadů, to všechno je narýsováno a to všechno je obsažené v tanmátře. Tanmátra znamená doslova množství těla a to podstatné pro tělo jsou plány smyslových center. Podstatami těch smyslových center jsou zvuk, dotek, zrak, chuť, čich, držení, mluvení, chození, rozmnožování. Oni to jsou plány jak pro ty poznávací orgány, tak pro ty orgány pro interakci s tím okolním světem. Kdo ale vytvořil ten plán a narýsoval ten plán? To se jmenuje Ahamkar. Ahamkar znamená konání já, doslova. Aham, já, kar, konání. A to je velké kouzlo. To je to, co se snaží všichni filozofové poznat. Co je to já? Co je kořenem té existence? Tady to já je fascinující, protože ono má pod sebou celou mysl. Nalevo od Ahamkaru vidíte Mano Guny. To je 16 vlastností mysli, které dokonale rozpitvali ajurvédaři. Když bychom se ještě pitvali v manogunách, to už se sem ani nevešlo, tak se dají pitvat ještě sklony mysli. Těch už je jenom 5. Různě je popisoval Patanjali jogový mistr, různě je popisovali mistři ajurvédy, ale víme, že nás vedou tady ty jemné sklony k tomu poznání, co to je Ahamkar, co to je já. A tomu mudrci zasvěcují svoje životy. Co je za Ahamkárem, už je teďka veliká subtilnost, něco neviditelného, něco, co se dá pouze odvodit intelektem, to je prakrti a puruš. Prakrti je ta hmotná základna, dalo by se říct hmotná báze všeho.
něco nekonečného, něco, v čem se dá žít, prožívat, rozmnožovat, používat všechny ty vlastnosti. Je to takový supermarket plný různých věcí, nástrojů, hmot, surovin. Jenže s těmi věcmi v supermarketu musí někdo zacházet, někdo si je musí nakoupit. Ten, kdo všechno určuje, z čeho všechno pochází, je to, čemu se říká Puruš. Puruš je duše. Puruš je kořen všeho. Splynutím s Puruš jogíni dosahují osvícení, dosahují samády. Puruš je ten záměr, ta touha k tomu žít. Někdo by řekl, je to to vědomí, je to ta energie, je to něco, co je daleko za možností poznat smysly, je to něco, do čeho se člověk může pouze rozplynout. Vidíte tady, jak komplexní je Ayurveda. Velice pevné principy. Všechno, co jste viděli teď v tom plakátu, tak jsou poměrně rozsáhlá témata, která se probírají několik měsíců, ne-li i let u nás na Ayurvédské univerzitě, ale poznáním těchto principů člověk dostává pevnost, jistotu do žití. Ayurvéda získává jistotu do rozpoznávání nemocí a zacházení s nimi. A vidíte tady tu odlišnost Ayurvédy, protože Ayurvéda se nezastaví pouze na hmotě, na fyziologii, biochemii. Odvozuje z těchto věcí, které jsou vidět, dál směrem do subtilního světa. A ayurvédař řeší vždy kořeny. A ty kořeny jsou ve většině případů v úrovni mysli, jdeme hloub v úrovni ega, já, a když jdeme úplně nejhlouběji, na úrovni duše. Tomuto se věnuje potom důkladně ayurvédská psychologie, psychospiritualita, a to je ten nejsložitější obor, ten zabere nejvíce času. Mnohem více času než bylinky a nebo poznávání tkání. Takže je to požehnání, že jsem přišel tento systém, to filozofie, protože každému, kdo ho nasál, tak to proměnilo život. Člověk získal do života jistotu, orientaci v tom, co je kolem nás, a možnost také, pokud člověk chce změnit chování, i s tím něco udělat. Přeji vám, aby vás tady ta filozofie, tady ty pilíře ayurvédské filozofie nadchly stejně jako mě, nebo přátelé, studenty z ayurvédské univerzity, a ať i vám poslouží žití spokojeného, zdravého života. A když jsme tuto příležitost natočit filmeček pro summit dostali, tak najednou přišla velká řada líček s tím, že zavzpomínali na práci Govindžího. A většinou to jsou lidé, kterým změnil Govindží život natolik, že jsou dneska jinde. Jsou klidní, vyrovnaní, i když možná žijí dva životy. Jeden v tom pracovním procesu a jeden uvnitř. Jeden v tom venkovním žití a jeden hluboko vnitru. Teď se dozvíte příspěvky od nich. Govinda jsem poznal jako tehdejší instruktor jógy. Jógu, kterou jsem dělal, byla taková hodně fyzická, hodně se cvičily asany. Jakmile jsem vešel na kuty poprvé a uviděl jsem obrovskou knihovnu, která se týkala jógy, tehdy už byly k dispozici přeloženy Patanjaliho yoga sutry, byla část Hatha yoga Pradipika, část Geranda Samhita, tak jsem věděl, že jsem na správném místě. Jakmile se začala probírat filozofie Sankhya, Puruš, Prakrti, jakmile se začalo mluvit o gunách, mahabhutech, o mysli, o došách, o dhátu, věděl jsem, že moje staré nastavení musí jít pryč. Že je potřeba začít odznova a začít ty věci poznávat od jejich podstaty. Začít vlastně poznávat život, jak funguje. To byla obrovská část Ayurvedy, kterou mi Govind předal, kterou nás učil všechny jako studenty. A začal jsem dostávat určité úkoly. Nejdříve jsem měl na starosti satsang, to znamená studentům. Dalším jsem předával informace o mysli, o manogunách, o 16 vlastnostech mysli.
A tam si myslím, že byl první moment, kdy jsem měl možnost dotknout kořenů ajurvédy. A to ne ani tak, jak je učená, nebo jaké spisy se používají, ale začít tím uvnitř. Začít hledat ty odpovědi na ty otázky v sobě, ponořit se do sebe a tam se zeptat a čekat, až přijde odpověď. To znamená, já jsem vlastně začal dělat tu cestu nebo ten způsob učení, tak jak se ajurvédu učil kdysi Govind, a to beru jako největší poklad, který jsem mohl získat. Samozřejmě potom dál přišly tvorby dalších spisů, jako byly třeba Vedanta, což bylo pro mě úplně nový svět, kde mi dal Govind možnost překládat verše a zároveň přepisovat jeho výklad těch veršů. A jako takovou nadstavbu jsem dostal možnost ty verše vykládat zase ostatním studentům, ale ne tak, jak je řekl Govind, ale svým vlastním poznáním toho. To znamená, započal se obrovský kus něčeho, čemu se říká Chintan Manan Svadhyay. Neustále přemýšlení, bádání a ptání se dovnitř na určité téma a hledání těch odpovědí, které přichází taky zevnitř. Byla možnost si udělat i instruktora jógy, ajurvédské jógy. A řekl bych, že to byla ta opravdová změna, která přišla nejenom v mojí osobní praxi jógy, ale hlavně v přístupu k ostatním lidem, protože jsem dostal ne přímý návod, ale způsob, jak chápat jogu, jak chápat lidi. A tehdy se začala spojovat yoga s ajurvédou a začalo opravdové kouzlo. K tomu všemu se přidaly masáže Datta Snehan, kde jsem zjistil, že jogou se dá někam dosáhnout, hlavně to její fyzickou částí, ale občas je potřeba lidem pomoct zvenku a začal jsem je provozovat. Takže dneska, i když jsem se přestěhoval na druhou stranu republiky, na Valašsko, na Vsetín, tak tady můžu provozovat ajurvédskou jogu, můžu tady dělat masáže Datta Snehan. Navíc jsem měl tu obrovskou možnost pochopit, jak funguje život a pochopit, jak funguje to, co je za životem, to, z čeho život vychází. Pro mě Govind nebyl jenom někdo, kdo ty kořeny ajurvédy tady přivedl. Někdo, kdo by přeložil spoustu spisů, nebo kdo by podle těch starých spisů učil. Pro mě byl Govind někdo především, kdo mě naučil, jak přistupovat k ajurvédě, jak přistupovat k životu a jak hledat odpovědi sám v sobě. Govind nebyl někdo, kdo vás vzal ke kořenům s tím záměrem, abyste se tam podívali, porozhlídli a řekli si, že to je zajímavé. Govind vás tam bral s důvodem, abyste zakořenili. Abyste vy se stali tím kořenem, aby svojí pílí a snahou hledat odpovědi na otázky, jste se napojili na ten prvotní zdroj. Možná to byl jenom malý kořínek, malý vláseček, který se tam někde objevil. Ale už i přes ten malý vláseček se dalo nasávat to obrovské moudro, to vědění, ten gyan, který proudí pod tím povrchem a z kterého může čerpat úplně kdokoliv, kdo bude mít tu odvahu a tu chuť se ponořit do té řeky toho neskutečného vědění. Takže kromě všech věcí, které jsem vyjmenoval, jako je ajurvédská yoga, jako je schopnost vidět svět pomocí gun, jako je schopnost vidět, jak jedna myšlenka, která se objeví, dokáže ovlivnit dravya guny, dokáže ovlivnit bhuty, dokáže ovlivnit doši, dokáže ovlivnit dhatu. Jak tato jedna myšlenka se dokáže dostat až do té projevené formy a vytvořit rovnováhu nebo nerovnováhu, tak přesto všechno, ten největší odkaz, který, myslím v sobě, každý nese, kdo Govinda potkal, je schopnost ponořit se dovnitř, hledat odpovědi, ať už máte jakoukoliv otázku, nemusí se týkat vyloženě nějaké ajurvédské procedury nebo ajurvédského tématu, ale čehokoliv v životě, jakéhokoliv tématu. Takže pro mě Govinda byl
první řadě učitel, kterému šlo o vás a o to vám pomoct zakořenit, zanořit se do ajurvédy a čerpat z těch kořenů tu sílu, která potom se projeví nahoře nad zemí formou květu a může vonět celému okolí. A všichni z ní můžou mít radost a prospěch. Tohle pro mě byl Govind a moje zkušenost s ním. Hari Om. Zdenka, která nejprve začala u Pavla Hložky. Keď jsem skončila všechny ročníky školy ajurvedy, tak jsem se rozhodla jít na Kuty, studovat ku Govindžimu. A tam jsem prvýkrát spoznala, že ajurveda od učitela je úplně jiná, ako se píše v knížkách. A to je to, co mě začalo fascinovat nejvíc a za to jsem nesmírně Govindžimu vděčná, protože teraz, keď na kohokoliv pozriem alebo na čokoliv pozriem, tak vidím samu seba alebo vím, že v tom člověku je jeden a ten istý život, jedno vedomí, jeden Boh. To já si pamätám, ako Govindži nám vždycky hovoril, že každého, koho stretneme, tak je veľa vážený. A na druhej strane má ajurveda aj živý, respektíve aj masáže a hlavne ajurvedská masáž Datta Snehan. S ajurvedskou masážou mám výborné skúsenosti, že to rozhýbalo a dalo dokopy veľa ľudí. Ďalej z ajurvedy využívam ajurjogu. To využívam vlastne aj v praxi masera, keď vidím, že má niekto s niečím problém, tak mu ukážem nejaké cviky, ktoré si môže sám cvičiť. Ale zo všetkého úplne najviac na Kuty ma zaujala vlastne tá filozofia a to všetko okolo. Odkiaľ pochádzame, čo je naša podstata a udržať si nejaký ten vnútorný mier a naučiť sa pokore, to je vnútorný pokoj, stav bez negatívnych emócií a práca sám so sebou, byť nad tým všetkým, byť v nadhľade. A to mi dala ajurveda, ten nadhľad a naučila ma pokore. Ajurveda je organizace, orientace, jistota, opora, bezpečí a klid. Ajurveda ukazuje, že a jak je vše z čeho. Souvislosti, závislosti, orientuje, zpřehledňuje, ukazuje vhled, cestu ke koření a od kořene na povrch a k povrchu. A také vlivy a zdroje na jednotlivých úrovních. Mizí tím chaos, dezorientace, nejasnosti a úzkost, dává jistotu, porozumění, cestu k pochopení. Ajurveda ukazuje systém, způsob náhledu a vhledu, ukazuje a dává vedení na cestě v jakékoliv oblasti. To je zpřehledňuje. Dává vše jasně a jednoznačně, tím jistotu a oporu. A tak při poznání vede k jasnosti o tom, s tím, čím máme tu čest. Pak víme, je, co je, neudivuje nás to, nepohlcuje a dává klid. Mokša, to je bezpečí, poznání, pochopení, klid. Dharma, ardha, karma, mokša. Je, co je, jak je. Govindži byl úžasný učitel. Úžasný a my jsme ho jako žáci milovali. Když Govindži něco přednášel, tak to bylo s takovým zaujetím a s takovým hořícím prostě vnitřním žárem, že tomu nešlo odolat. To jste se prostě do toho vnořili a byli jste do toho vtaženi. A ten jeho výklad byl takový barvitý, šťavnatý. Bylo to i kolikrát zasmání, protože on to prokládal takovými žertíky. Ale Govindži chtěl, aby jsme byli pozorní, aby jsme vnímali to, co říká, protože toužil, aby jeho studenti si uměli to, co říká, vpravit do srdce, hlavně do srdce, nejenom do mysli a memorovat to, ale aby to začali prožívat, aby to žili. Govindži uměl přesně vystihnout, co se v nás děje. Podíval se na člověka a měli jste pocit, že vás úplně hnedka přečetl. Že prostě ví, o čem je váš problém. A řekl jedno, dvě věty, které by se fakt nechaly tesat do kamene,
A jste říkala, jo, to je přesně ono, co jsme potřebovali slyšet. A to nemluvím o té studnici, té moudrosti a hloubky a Govinčího pokory a takovým odevzdání se něčemu vyššímu, to z něj úplně zářilo. Já si pamatuju, jak když vykládal, jak mu zářily oči a byl přitom vždycky velmi skromný a pokorný. Je to jeden z nejúžasnějších lidí, který máme tu čest, že jsme ho poznali. Já za to moc děkuji. To srdce a ty zářící oči, to je to, co já prostě budu mít vždycky s Govinčím spojený. Jednou byl takový seminář. Ajurveda a žena. Tam totiž prozradil jednu velkou věc. Co to je? Ajurvédská kosmetika. To je kosmetika, která je úplně zadarmo. Ty jsi to vlastně řekla trošku jinak. Je to úsměv na rtech a něha v očích. To vyjadřuje život vnitru, spokojenost, santošu. Byl to dar poznat Govinčiho a jeho učení a jeho samotného. Energii, kterou, když se na to člověk zase napojí, tak to zase cítí. Já mám pocit, že tady Govinči je teďka s náma. Ano, Govinči změnil naše životy. Změnil způsob našeho uvažování, na náhledu, na život, na problémy. Když jsem v takovém jako špatném rozpoložení, tak si vždycky vzpomenu, přepněte do jiného programu. Pozvedněte se na to a žijte v té satvě. Buďte prostě otevřená mysl, otevřený srdce. Záleželo na to, kdo co potřeboval. S někým mluvil velmi jemně, laskavě a s někým zase úplně, aby ho nějak nakop, pozvedl, posunul dál, tak někdy použil fakt i tvrdý slova, že to nebylo příjemné, že si člověk řekl, ale pak jako zpětně si řekl, jo, je to pravda. Govinče opravdu nám dal klíč takovému hledání spokojeného současného života, ale aby jsme se stali hledači něčeho vyššího, něčeho, co je mimo nás, ale co nás daleko převyšuje. Zasadil nám takovou touhu hledat ten diamant ve svém srdci. Bylo to, jako když dostanete prostě požehnání zhora. Protože to je požehnání zhora. Protože všechny tyhle ty velikosti, on sám říkal, to nejsem já. To teče z řetězu parampara, dáta, sitáram. Ten to všechno přinášel. On přinášel to světlo do nás. K nám přišel Govinči a přinesl nám tolik poznání, nejen ajurvédy, ale i těch filozofických moudrostí, spisů, tím, jak překládal, jak nám to vlastně umožnil. To je prostě neuvěřitelné, že tohle dokázal jeden jediný člověk. Hluboce se asi všichni Govinčimu klaníme. Naštěstí vytvořil spoustu slajdů a výukových listů, podle kterých dneska je velmi jednoduché přednášet, protože člověk se napojí na slovíčka, která tam jsou a vlastně už to potom samoproudí, když je, není já, ale je napojen na stejný zdroj, jako byl Govinčí. Protože jaké bylo Govindovo poslání? To, co jsi říkala, ano, to je to jeho poslání. Působit jak na těle, tak na mysli, tak na duchu. Každého z nás. Když někdo říkal, jo, já to zkusím, běž a konej, udělej to podle sebe, ale začni. Prostě a měj záměr, měj myšlenku a běž zatím. Govinčí je pro mě největší učitel mýho života, který už za svého fyzického života splynul s vesmírným tokem, s vesmírnou moudrostí a tu moudrost šířil, kudy chodil. To, že člověk by mohl být jenom na jeden jediný den v životě takového člověka potkat, je neskutečné požehnání. No tož pak fakt, že mnozí z nás jsme mohli být studenty Govinčího. Govinčí byl obrovská osobnost, měl velkou sílu, obrovskou sankalpu a myslím, že i velké působení. Vždycky jsem Govinčího vnímala jako člověka hodně, hodně blízkého a začínám oceňovat hlavně až teď, když už není možnost si s Govinčím fyzicky promluvit nahlas,
vnitřně ta možnost je, tak je překlad starých védských spisů přímo ze sanskrtu do češtiny. Ta možnost vzít si telefon do ruky, najít si spis, přečíst si ho kdekoliv, kde je chvilka času, je prostě úžasné. A navíc tam k tomu je ke každému tomu verši podrobný výklad. To je obrovský přínos. Další z velikých Govindžího počinů bylo budování ajurfarmy Gyány. Govindží, tak jako ve všem, pokud šlo o farmu, tak viděl velké cíle, velké plány a krok po kroku dělal akce nutné k tomu, aby ty plány byly realizovány. Už od začátku, co budování na ajurfarmě Gyány probíhalo, tak se tam začaly konat akce a ten prostor, jaký se tam vytvořil, je, myslím, hodně unikátní. Govindží vždycky hodně povzbuzoval studenty do akce a do konání. Tím, že Govindží fyzicky odešel ze svého těla, tak, myslím, udělal tu nejlepší věc pro to, aby rozhýbal tu aktivitu v nás, ve studentech. Govindží je k dispozici každý den. Jakákoliv otázka se vyvine v hlavě, tak pokud se dá Govindžímu prostor, tak je připraven odpovídat. Tím, že mi hodně Govindží změnil život. Konkrétnější příklad je, že z neprovdatelné slečny udělal vdanou paní. Když došlo na manželství, tak se nám dostalo daru dvou dětí, za které my jsme neskutečně vděční a já tak nějak vnitřně cítím, že Govindží na těch dětech má svůj podíl a jako by to byly svým způsobem jeho děti, jeho vnoučata. Govindží nám navrhl udělat svatební obřad na ajurfarmě Gyány. Tak to cítím. Prostě ta vděčnost je tak velká, že na dosmrti budu Govindžímu děkovat za to, co mi přinesl do života. Takže Govindží, děkuju moc. Čím je pro mě Govindží, je pro mě velkým zdrojem síly a odhodlání. Dodává mi odvahu dělat rozhodnutí, které se bojím, ze kterých mám strach. Dokáže vypíchnout vlastnosti, které nás brzdí v poznání a v soužití s okolními lidmi a dokáže nás přimět ke změně, pokud si myslí, že to má význam. Je to člověk, ke kterému chovám hlubokou úctu pro jeho moudrost, široký záběr vědomostí v různých oborech a především pro práci s lidmi. Mám štěstí, že jsem potkal manželku až po tom, co byla ovlivněná Govindžím. Nebýt jeho, možná bych žil s emancipovanou ženou. Místo toho je ale něžná a dodává mi mužskou důležitost i v nejmenších detailech. Možná, že bych žil se ženou, která by mě neprojevovala úctu a snažila se mě předčít v mnoha věcech. Místo toho je uctivá a nevyhledává konflikty. Možná, že bych žil se ženou, která by si myslela, že jí po porodu něco utíká. Místo toho je maminkou na 100%. A i když se děti v noci xkrát zbudí, vždycky je pro ně bez výhrad k dispozici. Možná, že bych žil s ambiciozní ženou, která by spěchala do práce. Místo toho je pečující maminkou. To díky Govindžího vlivu je skaky žena oddaná a milující. Jsem velice rád, že jsem se mohl s Govindžím potkávat a že ho mohli vídat také naše děti. Často jim ukazujeme fotky, aby si vzpomínky udrželi v živé paměti. Vychováme je tak, aby nám nemuseli v uších znít Govindžího trefné výtky. Děkuji vám za to, co jste vykonal a co ještě díky vám bude vykonáno. Arihom. Na Govindžího nemůžu do smrti zapomenout. Je to pro mě obrovská osobnost. Skvělý učitel. Velice skromný a pokorný. Změnil život nejprve naší dceři Kaky a potom i mě. A navždy mu zůstávám vděčný za jeho trpělivost s námi a byl taky trošku elektrikář.
protože nám ukazoval cesty a svítil nám na cestu za novým poznáním. My jsme se setkávali na Bhagavad Gítě vždycky ráno na satsangu. Světluš, co pro tebe znamená Bhagavad Gíta? Bhagavad Gíta je pro mě jako Bible. Je to potrava pro duši. A dodávalo mi to, nebo dodává stále energii. A vracím se k tomu neustále, když přichází ten vnitřní pocit, že potřebuji doplnit energii, tak se k tomu vracím. Dobrý den, moje jméno je Zuzana Čepel-Praženková, jsem z Bratislavy a v Bratislave pracujem jako fyzioterapeut. A jak jsi se, Zuzi, dostala k nám? Prihlásila jsem se na ajurvedské povedomie. Príjemné prostredie s ľuďmi, ktorí sú veľmi podobne ladení, majú rovnaké otázky alebo podobné záujmy. A celé to bolo pre mňa také veľmi zaujímavé, rodinné a nové. Prednášky s Govindžím boli výnimočné. A nič také som dovtedy vlastne nezažila. A všetko to, jak on rozprával cez príklady, človek si veľa vecí vedel predstaviť. Studium pre mňa bolo veľmi obohacujúce, nielen z hľadiska toho, že sme sa naučili veľa o ajurvede, ale zároveň so všetkými týmito informáciami sa išlo aj do hĺbky. Na tú úroveň atma, alebo teda duše. Dostala som sa ku literatúre, k Vedante, k literatúre, ktorú predtým vlastne som možno o nej počula, ale nikdy som to do hĺbky neštudovala. Dnes je to tak, že všetky tieto knihy máme doma a čítam ich. Najprv, jak som si myslela, že mi to nepôjde, to čítanie takýchto kníh, že to bude pre mňa veľmi nezrozumiteľné, zisťujem, že sú to práve knihy, ktoré mi dávajú odpoveď. A také vnútorné jedlo, také vyživenie. Keď sa človek dotkne tej hĺbky vnútri, tak tie ostatné veci nie sú pre ňa až také významné. A niekde tam je aj taká tá duševná vyrovnanosť a taká radosť. Radosť z obyčajných vecí, zo života. Viem, že všetko to je, sú iba tie vlnky na povrchu, že tam vnútri stále je ten kľud. Ajurvedská univerzita Praha je prvá škola, kde som sa naozaj naučila veľmi využiteľné veci, najviac využiteľné. Učiteľ Govindži je pre mňa človek, ktorý bol môj prvý skutočný učiteľ. Prednášky na Ajurvedskej univerzite boli nabité vetami, ktoré naozaj sa vedia dotknúť tej hĺbky vnútri a vedia vás tak ako zastaviť a zamyslite sa. A teraz to tam preskúmaj, čo vlastne za tou vetou je a zistíš, že naozaj tá hĺbka je ešte ďaleko hlbšia, ako si možno myslel na začiatku. Za mňa obrovské ďakujem. Tak Indie se skupinou našich studentů naší školy Ajurvédy v Českých Budějovicích a každým okamžikem vzpomínáme na Govinda, který nás mnoho naučil a pomohl nám. Mami, a co ty bys řekla o Govindovi? Mě a celé rodině změnil zásadně život, protože začali jsme se na ten život dívat úplně z jiného hlediska. A dokážeme i sami sobě, našim dětem, naší rodině kolem nás pomoct. Ale nejenom třeba nějakýma bylinkama nebo tak, ale tím názorem. Těžko jsem to nesla na začátku, když mi zavolal k sobě a řekl mi, Budějovice, on nám říkal po začátku, než nás poznal úplně, tak říkal podle toho, kde bydlíme. Pak už mi říkal taky Maruško, ale říkal Budějovice, ty jsi pyšná. Já jsem říkal, já jsem tak pokorná, to není možný. Zamysli se nad sebou. Jo? Takže opravdu změnil náš život totálně k lepšímu. Doporučil mi, abych založila školu ajurvédy v Českých Budějovicích a teď už to děláme celá rodina. Dcera, syn, manžel, jejich děti, všichni se vlastně zabýváme ajurvédou. On udělal nejenom pro nás, ale pro celý národ, hlavně pro Českou republiku, protože on přivedl ty védy, ty staré paměti od Sušruta, od Čaraky, přeložil i starý sutry. Já bych řekla, že jsme první na světě, který máme možnost čerpat tady z těch starý dávný historie a z těch starých dávných vědomostí. Namaste Govinde. Jak někdo řekl na poslední rozlučení s vámi, dříve jste jezdili vy za mnou, ale teď po mé smrti už budu stále v každém z vás. Tuto citaci podepisuji v plné znění. Děkuju za spoustu nejen odborných znalostí, které jsem od vás získal. Mám vás v hlavě například, když použiju výraz snažím se. Pak se zasměju
a uvědomím si realitu. Protože snažím se, neexistuje. Buď to prostě dělám, anebo to nedělám. Další, kdy si vzpomenu, je, že pomoc druhým neexistuje. Vždy se jedná o pomoc sám sobě. A třetí věc je, když třeba dělám něco, čím si nejsem úplně jistý, že je správně. Tak jste říkal, dělej vše, aby z tebe měl Bůh radost. Pochopení nacítění ajurvédského posolstva. Několik slov, které si zarili hlboko do srdca. Princip každej živej bytosti je konať vo svoj prospech. Každý človek hľadá šťastie, každý človek niečo potrebuje, niečo musí mať, niečo chce, má nejaké očakávania. Keď to neprichádza, tak je zrazu smutný, nešťastný, nahnevaný. A funguje v tom prvom programe, čo sú vlastne všetky emócie ako hnev, túžba, rôzne pripútanosti, rôzne vášne. Je to normálne nastavenie každého človeka, je to takéto ako keby prvotné nastavenie. Ale dá sa žiť aj inak, v poznaní, čo tie emócie znamenajú, ako vplývajú na život a čo spôsobujú. Každý deň vie byť hodnotnejší práve v tom rozpoznaní, pomenovaní a pochopení vlastného prežívania. Je prirodzené prežívať emócie, no nie je potrebné v nich zostávať dlho. A to je to posolstvo ajurvédy. Lebo ak sa vnímajú a poznajú zásady času a priestoru, ak sa žije podľa dharmy, emočné prežívanie sa ustáli. Človek vie prijímať potom život s pokorou a zostať nedotknuteľný. Nedotknuteľnosť je čarovná práve v tom, že sa uchová nadhľad. V mysli sa zapne tzv. Tlmič Buddhy, ktorý rozanalyzuje to, čo prichádza zvonku. Všetko vie rozobrať na drobné, v pamäti vyhľada skúsenosť a vytvorí scénár a potom vypúšťa von výsledok. Je to ako správny tlmič v aute, ktorý presne plní svoju funkciu. To isté aj v mysli funguje. Plne funkčný tlmič dobre hospodári s vlastnosťami mysli. A vďaka tomu sa dá vypozorovať zo správania iných ľudí, čo majú v sebe. Z vonkajších prejavov pomocou tlmiča sa vie poznať príčina správania každého človeka. A to je presne základ ajurvédy. Vnímať komplexne a vedieť rozpoznať príčinu konania. Takže skutočným princípom života je uvedomiť si, že sme súčasťou veľkého celku a tak aj žiť a konať. Nie samostatne a len pre seba, ale v prospech druhých. No bez očakávaní z toho, čo z toho budem mať. S čistým, otvoreným srdcom konať v prospech druhých. Srdce robí zázraky, ale mysel na ne neverí. Preto dôverovať srdcu, upokojiť mysel, vnímať nielen očami, a konať s pokorou, láskou a bez očakávaní. Děkuji, že jste sledovali příspěvek AUP. Děkujeme i za možnost zúčastnit se tohoto summitu. Ale ještě něco na samotný závěr. Hlavní výuka probíhá na Kuty. Plánuje se mnoho kurzů, bude opět povědomí, odborný kurz 50 Mahakašají v lednu a v únoru 2024 Dátá Snéhan. Ale krom toho bude probíhat i spousta dalších aktuálních kurzů. V létě budou kurzy na Ajurfarmě Gyány. Začneme festivalem, který bude 8. a 9. července. Bude pokračovat spousta dalších kurzů jako Marma Snéhan, Ashtanga Hrdájam, jogový tábor, Ajurvéda v kuchyni, mantry a sanskrt a další. Jste srdečně zváni, sledujte nás. Aktuální nabídku dáváme na Facebook. Ajur Farma se jmenuje Gyány a Gyán znamená znalost, znalec. Ajur Farma je tedy místo, kde se soustředí a kde se získá poznání. Hledejte nás na rozcestníku www.kuty.cz. Je tam i AUP, to znamená Ajurvédská univerzita Praha. To je místo, kde se studuje ajurvéda podle starých spisů. Lektoři budou dále předávat zájemcům o ajurvédu a jógu moudrost. AUP vede Parampara Gyan. S vděčností Marci Rajput.